Inflační 70. léta s energetickou krizí jsou zpátky. Dle uznávaného světového investora Raya Dalia je jim dnešní doba velice podobná. Kdo byl tehdy vítězem? Jak si vedli jednotlivé třídy aktiv v tehdejší stagflační době? Co udrželo hodnotu a jaké si z toho můžeme vzít ponaučení pro dnešní inflační dobu a naše peníze? To vše vám prozradím v dnešním videu. Jak řekl Ray Dalio, inflační džin je vypuštěn z láhve a hrozí, že se vrátíme do 70. let. V té dekádě byly energetické cenové šoky. Dlouhodobá dvouciferná inflace, stagnující hospodářství, hypotéky v USA s úrokem až 18%, sociální otřesy a obrovské dopady na obyvatelstvo. Jsem stanožák, již 12. rokem se věnuji obchodu s drahými kovy a dělám videa na YouTube, kde demystifikují některá populární klamy a vysvětlují význam vlastnictví drahých kovů v dnešní nejisté době. Pojďme si tedy říct, jaká byla 70. léta a jakou paralelu v nich odborníci vidí s dneškem. Koncem 60. let Spojené státy americké už 6. rokem neúspěšně válčily ve Vietnamu. Již v roce 1965 francouzský prezident generál Charles de Gaulle ve svém slavném projevu, známém jako Criterion, poukázal na nevýhodné zúčtování přebytku mezinárodního obchodu s USA v americkém dolaru a požádal o směnu svých dolarů za zlato. To stejné udělali i další evropské země a tlak na americký dolar a jeho devalvaci a zvýšení do tehdy fixní ceny zlata započal. Následně v roce 1966 byly všechny francouzské ozbrojené síly vyřazeny z integrovaného vojenského velení NATO a všechny nefrancouzské jednotky NATO byly požádány, aby opustili Francii. Následně se rozpadl tzv. London Gold Pool, neboli sdružení 8 největších světových centrálních bank, které mělo za úkol manipulacema a intervencema udržovat tzv. Bretton Woodský systém světové rezervní měny amerického dolaru a cenu zlata na 35 dolarech. Vše domluveno velmocema před koncem druhé světové války. Francie z tohoto gold poolu vystoupila a následoval jeho kolaps v březnu roku 68. Pak následovala snaha o stlačení ceny zlata pomocí dvoustupňového systému oficiální výměny a transakcí na volném trhu. V srpnu roku 1971 americký prezident Nixon v televizním projevu prý dočasně zrušil zaměnitelnost dolaru za zlato, vymluvil se na mezinárodní spekulanty a porušil tím dohody s evropskými partnery a vedlo to k devalvaci dolaru vůči zlatu a nástupu bíčího trhu se zlatem. Vznikl tím tak dnešní systém ničím nepodložených měn, takzvaných fiat money, neboli budiš peněz. V roce 1973 nastal první ropní šok, kdy se arabské krajiny naštvaly na USA kvůli dodávkám zbraní Izraeli a zvedli cenu ropy na 4x. Auta v tehdejším západním světě stály na ulicích a dálnicích. Jezdilo se na povolení dle koncových čísel na SPZC určité dny, energii byly na příděl. Průmysly akciové trhy kolabovaly. Státy zaváděly cenové a mzdové omezení. V Evropě byl například v Nizozemsku zakázán nedělný provoz aut, zatímco ve Velké Británii byl zaveden 3denní pracovní týden, protože nedostatek uhlí ohrožoval dodávky elektřiny a zároveň proběhla série zimních stávek horníků a železničářů. Domácnosti byly požádány, aby vytápěli pouze jednu místnost ve svých domech. Další takzvaný druhý ropný šok nastal jako následek iránské revoluce v roce 1979 a poklesem produkce ropy. Následovala válka mezi Iránem a Irákem, kde si vzájemně zničili těžebnou infrastrukturu a došlo k dalšímu snížení produkci a zvýšení cen ropy. Lidi si pamatovali rok 73 a nastalo panické vykupování benzinu. Takže je třeba si uvědomit, jak špatně se situace pro jednotlivce a ekonomiky v důsledku energetických problémů vyvíjela. Nedávné problémy s plynem zvýšily vyhlídky na zimu, kdyby mohlo dojít k přídělovému řízení, ale to jsou zatím jen spekulace. Nicméně prudké nárůsty cen plynu
připomínají to, co se stalo s ropou na počátku 70. let. A obojí má i geopolitický aspekt. Takže určité historické povědomí je užitečné. A jak to vše dopadlo ve zmíněných 70. letech, kdy se situace uklidnila po roce 1980? V čem nestratili lidé v stagflační době hodnotu svých peněz? Překvapivě nebyly to ani nemovitosti, ani finanční produkty. Jednoznačným vítězem inflační dekády byly komodity. Reálné věci, které denně potřebujeme k přežití. Absolutním vítězem byla ropa. Druhé skončilo stříbro, dále zlato, pšenice, nikl a hliník. Na konci byly nemovitosti, kterých cena vzhledem k těžké ekonomické situaci a obrovským úrokům na hypotékách nerostly tak rychle jak inflace a v reále přinesly na roční báze jen průměrný 1,3% zhodnocení. Prodělal taky průmyslový kov měď, který bývá indikátorem krizí. Ztratili taky desetileté americké dluhopisy, pokládané za absolutní jistotu a na konci žebříčku byly akcie se záporným celkovým reálným průměrným ročním výnosem minus 1,4%. Pro běžného investora byly jednoznačným vítězem fyzické drahé kovy, protože do ropy se těžko v té době investovalo. Cena zlata rychle vzrostla na 850 amerických dolarů v roce 1980, což bylo 24 násobně zhodnocení za 8 let. A stříbro vyletělo na téměř 50 dolarů, což znamenalo 39 násobné zvýšení ceny. Samozřejmě to tehdy vedlo k nákupnému šílenství a k prasknutí cenové bubliny. Protože dnes ceny stříbra nejsou na cenových maximech, jeho využití v moderních technologiích je násobně větší, jak v minulosti, a zásoby v zemi se rychle vyčerpávají, je stříbro absolutně podhodnoceno nejenom vůči třídám aktiv jiným, ale i vůči zlatu. Jejich zájemný poměr, takzvaný gold-silver ratio, je na hodnotě 85, co znamená, že zlato je 85krát dražší než stříbro a je to jedna z nejvyšších hodnot historii. A tento poměr spolehlivě v historii naznačoval, který kov víc poroste v budoucnu. Koho to blíž zajímá a chce nakupovat ve velkoobchodních cenách s mnohými unikátními službami od oceňované německé společnosti Auvesta, jsem tady s mým týmem. Více se dozvíte v mých videích na mém YouTube kanálu, proto si ho přidejte k odběru videí, ať vám nic podstatného neujde. Pokud se vám tohleto video líbilo a dávalo smysl, dejte mu prosím like a sdílejte ho, ať víc lidí vidí tyto důležité informace. Mějte se fajn a nezapomeňte, co tady bylo před 50 lety. Je čas na zlato a stříbro. It's time for gold and silver.